Zdarec všichni, opět nadešel ten slavný čas, čas F, protože Samsung představil nový foldy a flipy, plus taky hodinky a nějaký ten tabletek. Takže tady v tom videu se dneska podíváme, co všechno tam máme, jaký jsou změny a jak se nám ten event líbil. Přesně tak, jdeme na to. V pondělí jsme se tedy byli podívat na asi zhruba 3hodinovém eventíku v kanceláři Samsungu v Praze na Chodově. Bylo nějaký to papáníčko, kafíčko, hodně kafíčka, přednášky odborný a potom jsme si samozřejmě mohli vyzkoušet natočit nejnovější telefony, hodinky a tablet. A musím říct, že nějaký ty změny tam jsou, ale asi bych úplně neřekl, že jsou nějak extrémní, že jo? Opět použijeme náš oblíbený termín a označíme to asi letos za SKU generaci, ne že by ty změny nebyly markantní. Za mě asi nejpodstatnější to mezi oběma telefony, mezi flipem i foldem je změna konečně konstrukce, která už není taková, že kdybyste ten telefon vohnuli, tak byste viděli skrz ten telefon, jako to bylo doteďka. Nemáte takový ten klínek, ale už je to rovný, už ty doopravdy ty ohyby k sobě přilíhají. Už je to srovnaný, uvnitř vznikne taková kapička, která se zasune do konstrukce a díky tomu může telefon krásně sklapnout celý. Nedostane se vám tam zbytečně nějaká nečistota a tak dále, tím spíš vám to vydrží v tom funkčním stavu nějaký ten rok navíc. Přesně tak je to na tom znát. Podle mě se taky ty telefony díky tomu o trošku líp zavírá. I otvíraj, je to takový přirozenější, takový intuitivnější. Možná kecám je to potom o tom, jak si to vyzkoušíte, ale mě to na té předvádějce přišlo, že to prostě působí trošku lepším dojmem. Klasicky zaznělo, že ohyb už není zase tak výrazný. Já si nemůžu pomoct, ale zatím asi jediný telefon, který jsme tady měli, tak byly ty odviva, které mi nepřipadaly tak výrazný. Jinak by to přijde pořád všude stejný. Je to vidět, je to cítit, s tím se musíte smířit, dokud se nezmění úplně technologie ohýbacích telefonů, tak to tam prostě zkrátka pořád bude. No a druhou výraznou změnou hlavně na flipu, že jo, tak je nový display, který je 3,4 palce velký a je zhruba podobný tomu, který jsme měli u Motorola Razeru, který jsem nedávno recenzoval, s tím rozdílem, že ten display nezasahuje úplně dolů přes ty kamerky nejsou v něm, nejsou tam vyřezané ty pixely, ale končí zhruba u nich. Jinak konstrukčně a vlastně i uživatelsky je to stejný, rozjedete na tom takový ty widgety, je to víceméně widgetový display. Samozřejmě můžete na něm koukat i na videa, Netflix a pročítat si, já nevím, i dnes nebo novinky nebo konspirační hnutí, to je už jako na vás, ale konečně u toho Samsungu je ten display plně použitelný a můžete ten telefon plně používat i v tom zavřeném stavu. Nemusíte kvůli každý blbosti notifikaci to prostě otevírat, napíšete zprávu na tom i nějaký kratší mail. Takže z tohohle hlediska se Samsung konečně jako posunul dál a dohnal, předběh, že teď dohnal tu konkurenci tady v tom. Jedna věc, na kterou já jsem se osobně těšil a byla taková, jako že líky naznačovaly, že by to tak mohlo být, tak je odolnost, je ale pořád v uvozovkách, bohužel IPX8, já jsem čekal už třeba 58, protože Motorola právě letos představila 54, což je odolnost aspoň základní vůči nějakému prachu a tak dál. Tak to tady ale neproběhlo, nicméně po stránce specifikacích u toho flipu i u toho foldu je to hodně podobné jako u loňské generace, jenom tady máme změnu v tom, že máme Snapdragon 8 Gen 2. Přesně tak. Baterka je stejná, ale díky optimalizaci procesu vydrží o něco déle, takže bychom se měli dočkat i lepší výdrže na baterku a vlastně nejzásadnější specifikace je ten větší displej, který má i větší rozlišení na té vnější stránce toho flipu. Já se ještě jenom na chvilku vrátím k té konstrukci, protože samozřejmě hraje se na barvičky u těch ohebných telefonů, to by nebylo ono, hraje se taky na kryty. Kryty jsou letos hezký, dokonce máte i takový speciální uchyt na tom flipíku, abyste se mohli pořádně chytit, to bylo fajn. A na foldu následně máte nový speciální kryt na S Pen, který má, jako když máte vycvakávání na grafické kartě, takový ten pinít, abyste ji vytáhli ven. Jo. Tak něco podobného, zmačněte to a vycvakne se vám pero, což je hezký a máte to navíc v různých barevných kombinacích. Pokud jde po ty samotné telefony, tak Flip 5 bude v grafitový, zelený, fialový, béžový a speciálně v šedý, ale jenom pokud telefon koupíte napřímo na Samsung obchodu. A co se týče Folda 5, tak tam máte klasika černá, béžová, modrá a opět taky speciální šedá. A ta modrá je letos trošičku jinačí, že jo? Ta nebyla ta je krásná, ta je krásná. Je to taková glacier blue, taková oceánská, hezká. Musím říct, že na tom eventu na mě asi udělala největší dojem. U Foldu ta modrá a u toho flipu ta zelená, to bylo podle mě jako takový highlighty tam. Potom by asi lidi zajímaly ceny, co se týče, u nás se nebude prodávat 128 paměti u Flipa 5, ale budeme mít 8 a 256 nebo 512 giga, s tím, že cena 28 500 nebo 31 000 bez koruny, s tím, že ale platí akce, když si koupíš ten dražší, tak ho dostaneš za tu levnější cenu. Je to pár týdnů, je to výhodná nabídka, která platí mezi 26.7. až 10.8., takže vlastně můžete si koupit tu 8 512 verzi a zaplatíte
za to těch 28,5 tisíc, s tím, že ještě máte výkup jakoby toho předchozího zařízení, takže jo, stačí ještě nějaká cena dolů. Stačí donést něco, co funguje, dostanete za to nějaký peníze zpátky. Co se FODu týče, tak tam se začíná nějakých 45 tisíc korunách a končí se na 54 tisíci korunách. Což je teda cenovka, která atakuje i ty nejodvážnější cenovky od Apple. To jako není úplně málo. To není úplně málo, ale na druhou stranu s tou akcí vlastně, když to využiješ, tak místo 54 tisíc můžeš za tu nejlepší variantu, která je fakt jako nabušená, 12 GB a 1 terabyte, tak zaplatíš v uvozovkách jenom 48 tisíc, plus ještě máš nějaký ten výkup, že jo? Jasně. Plus k tomu ještě dostaneš peníze navíc tady. Je to tak, je to tak. Ještě jsme nezmínili foťáky, co se týče foťáků na Flipu, tak tam jsou dva, oba dva jsou 12 megapixelový, tam Shiro a Ultra Shiro, jedno má 1,8 f, druhý má 2,2 a vepředu potom máte selfiečko 10 megapixelový, taky f2.2. Co se týče toho Foldu Redo, tak tam je to jak? Tam máte hlavní 50 megapixel, pak máte 12 megapixelový Shiro a 10 megapixelový trojkový teleobjektiv, což si myslím, že jako to je fajn. Samozřejmě na eventu jsme to úplně nemohli vyzkoušet, nebo vyfotili jsme si, ale na tom displeji to vypadá samozřejmě hezky, nestáhli jsme si žádný fotky z toho, že nebyla vlastně možnost, takže fotky a jak to funguje v praxi, následně uvidíte v recenzích. Přesně tak. Co se potom týče softwarové stránky, tak oba telefony samozřejmě mají Androida 13, u Flipu tam vevnitř nedošlo de facto k žádným změnám, ale Fold na druhou stranu, tak tam je pár jakože novinek. Jo, přesně tak, Flip má vlastně jenom vnější změny, takový ty widgety a tak dál. Naopak právě u Foldu, jak není moc změn po té hardwarové stránce, ne tolik, on je sice lehčí a tenčí, což je velice fajn, tak se hlavně mířilo na tu stránku toho softwaru, takže se tady staráme nejvíc o multitasking, který je vylepšený. Máme tady rychlý přepínání aplikací, přístup až k posledním čtyřem aplikacím, rychlé schování okna s aplikací, drag a drop pomocí dvou prstů, třeba obrázků a tak dále, s tím, že nejvíce tady hraje na to, že můžete používat S Pen a pak to ještě trošku víc rozvinout, ten svůj multitasking, aby s tím multitasking king a tak dále. Ještě dodám, že třeba pokud jste grafit, tak S Pen je i v nové verzi, kde máte výměnné hroty, takže můžete líp stínovat a dělat takovýhle věci. Lepší úhly, přítlaky a takovýhle věci. Samozřejmě kromě telefonu byly ukázány i nové tablety a hodinky. V rámci hodinek máte tady Watche 6 a Watche 6 klasiky, ale protože já nejsem úplně takhle hodinkovej na Samsung, vlastně vždycky to dělá Matouš s Petrem, takže to asi nechám přímo na Matouše, aby to shrnul. A Watche 6 klasik jsou fajn, trošku mi chybí, že letos nejsou ukázaný pročka, což byly moje favority loňského roku. Co jsem koukal, tak se tady nehraje na moc výrazných změn, maximálně se tady řeší, že větší jas, plnější interakce, větší baterka, je tady o 30% tenčí rámeček, o 15% tenčí luneta a tak dále. S tím, že když už zmiňuji tu lunetu, tak tady máme opět zpátky lunetu otočnou. Já jsem toho nikdy velký fanoušek nebyl, mně se vždycky líbilo, když ten displej končil krásně zahnutě a krásně to splývalo s tím ciferníkem a tak dále, ale třeba Petr lunetu zbožňuje, takže já si myslím, že to vychválí do nebes. Jinak opět asi spíše softwarové změny. Hodně se tady řešil osobní trenér, řešil se tady spánek, řešily se různé bendy na náramky a tak dále, prostě takový ty základy s tím, že, jak jsme říkali na začátku, spíše S-ková generace. Tak já jenom dodám, že doopravdy na té přednášce se kladl velký důraz na monitorování spánku, což někdo nemusí jako Matouš, já to třeba vítám, protože první co ráno, jak říkal kolega tam jeden na eventu, udělám je, že si touknu, jak jsem spal a kolik jsem spal. Já nedokážu spát ani s prstínkem teda upřímně. To taky tam říkali lidi, že to absolutně nechápu, jak někdo si čím může spát. Každopádně na to se kladl velký důraz a ještě je nový uchycení pásku, tentokrát je mnohem jednodušší, snad jednobodový, že to tam doopravdy jednoduše zacvrtnete a nemusíte se s tím mordovat. Jo, žádný takový to rvaní nechtů. Doopravdy, to tam dáš a je to hotový. No a na závěr, tady máme ještě tablet, nová Galaxy Tab S9 Series. Já osobně používám S7, spíše na takový jako blbůstky, čtení textů z teleprompteru a podobně, ale těch změn tady mi připadá, že bylo docela dost. Za mě se asi nejvíc důraz kladl na displej, který je nově DCI-P3 certifikovaný, proto abyste na něj mohli dělat profesionální práci. Opět tady máme AKGčkový zvuk, který už ale jde ze 4 směrů a mělo by to být mnohem lepší po té zvukové stránce. A jinak je to multimediální centrum, klasicky se dá na to připnout S Pen na zadní stranu, který se bude dobíjet a tak dál. Dodat klávesnici můžete si k tomu s pouzdrem, takže můžete to proměnit jednoduše na nějaký takový notebooček. Několik velikostí, opět tady máme i takový ten obří, který z nějakého důvodu vypadá jak notebook, když to spojíte a není to notebook, je to androidácký notebook. Napadá tě k tomu ještě něco, Rado? Nejenom dodám, že ten nejmenší tablet, který tam měli, tak mi fakt přišel kouzelný, protože když si k tomu připnul tu klávesnici, strčil jsi do toho pouzdra, tak to mělo takový ten feel těch starých tabletů, který si používal dřív. Jo, takový ten netbooky, 11, 16, menší, bylo to fakt jakože hrozně příjemný. A jinak, co se k tomu týče,
Asi nemám co dodat. IP68 má i S Pen. To je dobrý. Že bys mohl kreslit pod vodou. Pod vodou. Namaluju tě jako ostatní francouzské ženy. Ne, pod vodou. Ale jinak, co se týče celkovýho eventu, tak byl samozřejmě hezký. Vítám ty změnu těch telefonů, ale jak jsme řekli, je to spíš taková S-ková jako letos verze. Přesně tak. Mě osobně, nebo než začnu osobně, co se ti líbilo asi nejvíc? Já jsem byl nadšený z toho tabletu, i když se na to nekladl velký důraz, ten malinký byl kouzelný. Hodinkově nejsem a já jsem srdcař prostě na Flip, takže Flip se mi líbil. Líbily se mi krásný nový pouzdra, líbilo se mi, že zmizela vlastně ta mezera, že doopravdy ho docvaknete a ten nový displej dohnalo tu konkurenci. S tím, upřímně nejsem z něho tak nadšený, protože už jsem to viděl u toho Viva, u té Motorola, ráno jsem to mohl používat, že to pro mě není novinka, ale jsem rád, že to tam je a konečně ho nemusím kvůli každý blbosti otvírat a můžu fundovat i na něm. Tak nebo to zkrásně vyjmenoval všechno, co se líbilo i mně. Takže pokud by vás cokoliv zajímalo ohledně nových produktů, samozřejmě na všechny budou recenze, tak pište do komentářů, ať víme, na co se ještě zaměřit, navíc než to, co běžně řešíme. Určitě zanechte like, odběr, zvoneček. Mějte se nádherně a zase někdy u dalšího videa. Zatím. Čus. Čau.